Čus lidi, moje jméno je Smuky a vítejte u dalšího videa z Clash Royale. Dneska tu máme otevírání mnoha velkých čestek, takže se máte určitě na co těšit. Myslím si, že ale komentování toho, co jsem dostal za karty, je dost zbytečný, takže vám k tomu radši pustím nějakou muziku. Já už to ale nebudu dál zdržovat a užijte si opening. Tak to by bylo vše k dnešnímu videu, já doufám, že se vám líbilo a chtěl bych opět poděkovat Jindíkovi za pomoc, protože některé záběry, co jste viděli, byly jeho. Také si nedávno založil kanál a pokud byste se na něj chtěli mrknout, odkaz máte v popisku. Určitě taky sledujte tenhle kanál, protože brzo vyjdou dvě videa s Battlerevem. To by bylo už fakt všechno a uvidíme se zase někdy příště.